Pardubičtí fotbalisté nakonec v tom skončeném ročníku druhé ligy skončili na 7. příčce. Jak bilancujete toto umístění? Tak pro nás ve finále je to krásné umístění, protože podzim jsme měli nepovedený a de facto ještě před 3 týdnama jsme hráli o záchranu, takže byla to pro nás stresová sezóna, náročná sezóna, ale ten závěr jsme měli famózní, takže tohle umístění bereme všemi 10 a máme z toho radost. Co se ve vašich očích změnilo na jaře ve vašem herním projevu? Tak určitě jsme hodně doplnili ten tým v zimním období a Milan Knoblochu, když to vemu zezadu, podával nadstandardní výkony a stabilizovala se ta obraná čtveřice, která hrála výborně a nedostávali jsme góly a asi myslím, že to byl takový základní kámen, od kterého se všechno odvíjí. Když ty góly nedostáváte, tak pak se vám daří úspěšně zvládat ty zápasy, protože nás ve finále nikdy nikdo moc nepřehrával, ale my jsme těch gólů moc nedávali a teď, když jsme docílili toho, že ty branky nedostáváme, tak logicky potom vychází to, že ten jeden, dva góly většinou jsme dokázali dát. Takže proto jsme začali sbírat ty body, protože musím říct, že zezadu ta hra naše byla velmi dobrá. Zmínil jste to, že jste ale góly nedávali, jenom 2 týmy dali méně gólů než vy. Budete to nějak řešit? No tak my to řešíme každý rok a chtěli bychom se v tomhle zlepšit, aby jsme potěšili nás, ale hlavně fanoušky. To znamená, pořád tak nějak přemýšlíme a scháníme vhodný ofenzivní hráče, ale ta druhá liga je na to strašně náročná, protože pokud někdo je šikovný a ty góly dává, tak samozřejmě v druhé lize vydrží tak půl roku, maximálně rok a už jde do první ligy. Ale je to hlavně i týmový pojetí, že jo, standardní situace, jak zahráváte a tak dále. Takže chtěli bychom se na to zaměřit, chtěli bychom přijít vhodný typy ofenzivních hráčů, ale uvidíme, jestli se nám to podaří. To o tom přemýšlíme každý rok a je to takový jako zatím, že jsme se v tom nezlepšili. Sezóna sice skončila, ale pro vás rozhodně nekončí. Navíc ta letní přestávka není, kdo ví, jak dlouhá. A navíc vy budete muset řešit i některé odchody v týmu, je to tak? Je to tak. Zaprvé řešíme realizační tým, budeme řešit i hráčský kádr. Co se týče realizačního týmu, tak Jirka Pospíšil, asistent, nám končí. Maser pan Vltavský oznámil taky konec, že si potřebuje odpočinout. Co se týče hráčů, tak ukončil kariéru bohužel Peťa Kudrnu z pracovních důvodů, chce jít cestou jinou. Vojta Kakadu končil kariéru, jednáme s Tomášem Pospíšilem, který pravděpodobně neprodlouží smlouvu. No a k tomu jsme tady měli 4 hráče na hostování, kteří podávali na standardní výkony, takže logicky přichází to, že jejich mateřský prvoligový tým si je bere do letní přípravy a uvidíme časem, jestli se vrátí. No, my máme přislíbeno to, že pokud by nenašli uplatnění v první lize a měli být zpět do druhé ligy, že jsme na prvním místě. Pro vás tedy asi hodně práce teď v následujících dnech a týdnech. Teď je to opravdu hodně, protože jsme ji nepočítali, že bychom řešili ve větším počtu i ten realizační tým, takže teďka nás čeká hodně práce. Kdy asi tak byste chtěli mít kádr kompletní, protože ta letní příprava začne v podstatě co nevidět? My začínáme 19. června, první liga začíná, dá se říct, stejně, takže my bychom ho chtěli mít vyřešený co nejdříve, ale vždycky jste odvislí od těch prvoligových týmů, takže já si myslím, že my tak nějak jakoby kompletně ten sestavený tým budeme mít někdy, řeknu třeba druhý týden v červenci až. Dobrý.